Pomalu, ale jistě se blíží Vánoce. A protože se blíží Vánoce, tak si jdeme říct to, co bych si nepřál k Vánocům. Takže, jako první věc, co si nepřeju k Vánocům, je takový asfalt. Asi mě by byl jako úplně k ničemu, nevím, co bych s ním dělal. Silnice taky nechci dělat, takže tak. Potom pouliční lampu. Jako asi je super mít svoji vlastní pouliční lampu, ale asi bych to nějak nevyužil, takže asi tak. Jako další kouzelnická hůl. Nejsem kouzelník. Jako další věc, plejtvák obrovský. Asi by se mi semka úplně do pokoje jako nevlezl. Dále bagr. A jako poslední věc, co si nepřeju k Vánocům, je akvárium. Nemám rybičky. A nechci si je koupit. Takže užívejte Vánoce a šťastný a veselý a tak no. Tak čau.